Takže čau, vás vítám u dalšího videa. A dneska jsme tady s bráchou a s kámošem. Pozdravte do videa. Čauky. Čau. Kolik myslíte, že by měli dát lajku na toto video? Aspoň tak 15. A to 10. tak to nedají nikdy. Tak tipnul na 10. No když dáte 10 25. lajků, takže spolu natočíme další video. Bude mi stačit 5-10. A my teda jdeme na to. A my teda už jdeme na to. A dali jsme si jumpcraft, protože my si hodně věříme. Máme dost dobrý brawlery. Teda to hodzone. Protože máme dobrý brawlery na blízko. Což nám to docela vychází. Musí tam stát vždycky 1 na 1 talent. Já jsem prohrál. Teda umřel. Pane bože. Ježiši. Ne, prohráváme. Ježiš, ne. Jsme si měli vzít fakt nikoho na dálku, že? On má není star power. A do jsme jednorázově prohráli. Ty chcípneš, medvěde. To neboj. Medvídku, je jako medvídek půl. Teď to kosíme. Musí si tam všichni stoupnout. Ty vado, jsme si fakt měli někoho vzít na dálku, on má ještě ten gadget. Já tak stupou, že? Na tebe. Ne, oni tam mají... Kdyby jsi nebral ten star power, tak bychom to mohli dát. A to už nedáme, oni mají 92%, sakra. No tak stříkněte. Já tam furt běžím. Maxio. Vezměte si někoho na dálku. No tak jsme tady. Máme Ejbita. Máme lepší tým. Už jsme se ho vylepšili. Mám takovej dobrý tým prostě. Ty vodu, já jsem zabil toho. Ne, Barleyho na jednu ránu. Tak tady to bylo hustý. Musíme to chránit. No, takže jsem ti pomohl. Já vím. Já jsem ho hitl dvakrát. Schovej se do křovíčka. Rychle. Ultina, já jsem ji už popnul. Takže sakra. Emska. Ne. Ne. Jsem umřel. Ty vodo, a my jsme to 50% máme. To musíme dát, stůjte tady. Použijte Oldo Ultinu. A ty jdej. Dobrý. Ale to nám zničí tu ultinu. No já vím právě, ale my to musíme... Ne. Musím se dohýlovat. Pojď tam. Dobrý. To už jsme dali. Ten se jenom vydržet stát. No. Nějak nepomůže. Nice. Konečně první výhra na video. Hele, jsi star player. To jsme tam toho udělali jako... Já jo. Ty vole, ty dvakrát. Hele. Takže tentokrát tady mám Bravo Ball. Jsem si vzal Mortise. Spadni! Cože? Já ho tam donesu! Co to jako bylo? A mám jsem ho tam na šance. Velká. No ale teď to měl být gól. Ne, to si trefil vedle. Hoď ultinu. Super sílu. Medvídek má mě. Medvídek. Půl. To by měli dát za skin. Medvídka půl. Nahraj mi to. Tam jdu. Tam je! Nice! Tak teď se nám pěkně začíná, tady to bude krásný, tady to je krásný Bravo Ball. Máme skóre 12, dali jsme 12 gólů. No, potom dám já góla a skóre Sparta. Skóre Sparta 12. Nahraj mi, nebo to tam, to jsi tam měl doníst. Sakra. Ale mě by ještě zabil. Musíme to dát, já chci splnit ty kvísty.
Kvísty, to říkal jeden náš kámoš nebo Nech mi něco. to. My jsme se tomu smáli, jo. Ale kde jste, jsem to tady vymydlil. To taky špatně. Dej ho tam. Já jsem si myslel, že tu nemám. Jděte pro něj. No, pojď. Ne. 4... Ne, mě se to seklo a je. Zemři. Dobrý. Musíme to aspoň udržet teď konc. Dal jsem medvídka půl na hraj. No! Jsem nevěděl, že ho mám. Ne! Jo, ale to vyhrajeme. To udržíme. Jo. Mhl. Udržte to, dělej. Sakra. Jo, mám ho. Oj. Ne, měj to tady před bránou, nikam to odkopni daleko. No, to už máme vyhrané. Sakra. Juchu. Juchu. Tímhle smutnýho smajlíka. Hej, Tome. Ty nám žereš star playery. Chceme my. Nech nám taky nějaký. No, by jsem si dal Proč mě teď. chutnaj? Co byste si dali? Jsi žrout, prosím tě. Ty vado, já jsem to nestopnul. Tak já tentokrát já mám tady jam grab. A doufám, že ho zase vyhrajem. Jak každý, ty vado, ty mají blbej tým a mají kolet. No, to nesnáším. Ho nenávidím. Dynamajka a potom mají tika. Sakra, mě nesmí zabít. Není zrovna na blízko silný tým. Ty nám zase Tome sežereš ten. Jdi proto! Na co tam čekáš, ty vado? Ale mám ho. Mám tyčky. Ale ne, kolet. Ona použila tu ultimu Ano. a jak se potom ještě vrací. Ne! Pojď. Zabijte ho jí. Rychle, nice, dobrý. Tady je Pavru. Tyka, chcípni. Jakých pavlů. Teda, jemu. Sorry, To no, ty už jdi pryč. já žádný nemám. Aha. No, ježíš, tak to ber, ne? To musíte už dát sami, protože já už na to nemám. Nebo mám HAPčka, nemám. Sakra. Jsem neměl chodit naproti. Musíte jít pro ty gemy. Ne. Ne, seberte to. Nice, máme 10. Ne, chraňte mě, ne. Mám Sakra, to. jdi proto. Jsme všichni. Dáme jich 12. Jo, ale máme to už. Hele, 15. 16. Nice, mě by on nestihl použít tu ultim, tohle jsme už prohráli. Zase star player. Kdo já? No. Já se na to Já mám za nestihla. chvilku já mám za chvilku Big Box, takže se otevřeme na video. No to je poslední základ videa, dáme si ten Big Box. Bohužel nic, ale aspoň ty pavry na to. Dáme si ještě jednu výbornou hru. I'm detecting seismic activity. I am a creature of the night. Brawn and beauty. Tak tam musíme dát tu poslední video. I am a creature of the night. Kdo si tam koukal,
věci, ten co bude, myslím. Jo. Star Power. Tak doufám, že se vám bylo líbilo, ještě tady ten Star Power byste mohli dát like a odběr. A teda uvidíme se u dalšího videa, takže zatím jsem